chtěl. Stálo to za to se přestat. Vyrazit do tmy. Koukat se, který blázni jsou ještě vzhůru. A zkusit východ slunce. Tady. Žádnej se nekoná. Nicméně je to obvyklým slovem boží. Takže release Měrava jsem vyhrál. Takhle rychle jsem do toho kopce nejel. Abych to stihl být na parkovišti první a povedlo se. Byl jsem tam první, dostal jsem medaili. Parkování mě stálo jenom pajdu od týpka, který tam vlastně bývá každý rok na jaře. Když jsem si vlastně kupoval první běžky, tak byl opálený, předávkovaný vitamínem D. Dneska asi ještě pořád má nějaký rezidu a určitě. Takže ten to přežije. Ale tak všechno nejlepší. Bratři, přátelé, kamarádi. Tady to má být zlomový rok, tak jsem zvědavý. Nevím, jestli se budu chystat zásoby a nakupovat zlato. Ostřídal. Vidíme, necháme se překvapit. Počkáme si na polární záři srpnovou a uvidíme. No, nicméně, hele, užívejte. Vyražte ven, stojí to za to. Nemusíte být první. Tady už první nejsem. Tady už jsme se potkali 3, ale každý vyrazil z jiného směru. Když jsem potkal, když šeli z Jizerky a já jsem vyrazil jako prvojezdec ze Směravy. Tak jo, tak se třeba uvidíme někdy v tom roce. Jo, a to jsem slyšel asi 100krát za úplně 10 dní. Tak be happy. Be happy. Tak zatím čau. Já jdu.